Dobrý den. Tématem dnešního výkladu bude úvod do takzvaných polovodičů. Já se na chvilku vrátím k základům elektrotechniky, kde jste určitě zaslechli něco o tom, na čem závisí vodivost materiálu. Materiál je vodivý tehdy, pokud obsahuje takzvané volné nosiče náboje. V kovech jsou tímto volným nosičem nábojů elektrony. V kapalinách jsou tímto volným nosičem nábojů jonty, a možná jste měli zmínku, a my se k tomu ještě dostaneme, v polovodičích jsou tímto volným nosičem nábojů elektrony, případně takzvané díry neboli chybějící místa po elektronu. Pokud si vezmeme izolant, tak tam volné elektrony nejsou. Pokud však na izolant přivedeme napětí větší než jeho elektrická pevnost, tak se izolant prorazí. To znamená, že síla vlivem elektrostatického pole vytrhá elektrony z vazeb, tím se elektrony stanou volné a izolant po nějakou dobu povede. Většinou ovšem tam v tom místě proteče tak velký proud, že to vede k destrukci toho izolantu. A teď se podíváme, co vlastně jsou polovodiče. Tak když bychom si představili, že tahle čára, vodorovná osa, bude znázorňovat měrný odpor materiálů. Měrný odpor se udává Rm v jednotce ohm krát metr čtvereční na metr, což se pokrátí ohm krát metr. Zase připomínám základy elektrotechniky. A podíváme se na tyto hodnoty z pohledu velmi širokých řádů. Takže tadyhle bude někde jednička, jeden ohm Krát metr. A tadyhle bude 10 na minus desátou ohm metr. Tadyhle tím pádem bude 10 na desátou. A tadyhle bude 10 na dvacátou. 10 na minus desátou, to je strašně malinký číslo. Tady tam žádný odpor v podstatě není. 10 na 20 je obrovské číslo, tedy ten odpor tam v podstatě je tak velký, že tam vůbec žádný prout nemůže téci. A podíváme se, kde se nalézají kovy, kde polovodiče a kde izolanty. Jinak této stupnici se říká logaritmická, ještě se s ní někdy budeme zabývat časem, docela dost. Místo jednotek jsou tady stále od sebe vzdáleny řády. Takže tady dle uprostřed 1 a 10 na minus 10, protože jednička je vlastně 10 na 0tou, tak někde uprostřed by bylo 10 na pátou. No a tadyhle ještě to můžeme rozdělit takhle. To budeme potřebovat, stejně tak, jako budeme potřebovat rozdělit tohle. A tohle. Takže tadyhle ta třetí malá čárka bude 10 na 23 například. No a začnu třeba s kovy. Kovy mývají měrný odpor v řádech od 1 do 10 krát 10 na minus 8. Takže 10 na minus 8 je tady. 10 krát 10 na minus 8 je 10 na minus 7, což je, pardon, tady bylo 10 na minus 8, tady je 10 na minus 7. Takže toto jsou kovy. V tomhle tom rozsahu. Jak to mají izolanty? Izolanty mají ten rozsah zhruba od 10 na 12 ohm krát metr do zhruba 10 krát na 23. takže zhruba potud. Takže toto jsou izolanty. No a teď z toho vyplývá, proč se polovodičům říká polovodič. Protože jeho měrný odpor, anebo v obrácených hodnotách měrná vodivost, je zhruba na půl cesty mezi kovy a izolanty. Pohybuje se v řádech od jednotek do několika tisíc ohmů krát metr. Takže deset na třetí, tady deset. Na pátou, 1, 2, 3, 4, 5. Takže od jednotek po zhruba 10 na třetí. Konkrétně prvek Germániu má tu vodivost půl ohmkrát metr, křemík SI zhruba 3000 ohmkrát metr. Tady dle hliník to má, nebo měď to má okolo 0,02 ohmu mm čtvereční na metr, což jsou zhruba 3 x 10 na 8. Nikl to má zhruba 10 x 10 na 8. Takže tohle to jsou polovodiče. Čili vodivost se vyskytuje někde na půl cesty mezi kovy a izolanty. Tenhle ten měrný odpor platí pro pokojovou teplotu zhruba 20 stupňů Celzia. My si musíme připomenout další věc, kterou znáte z základů, a to je teplotní koeficient odporu. My víme, že u kovů je kladný teplotní koeficient, to znamená, že odpor s rostoucí teplotou roste. Záporný teplotní koeficient odporu znamená, že s rostoucí teplotou ten odpor klesá. No a všechny polovodiče mají na rozdíl od kovů právě záporný teplotní koeficient odporu. Takže on s rostoucí teplotou klesá. Pokud bychom ten čistý polovodič zahřáli někam ke 100-110 stupňům Celsia, tak se jeho měrná vodivost posune někam sem. Pokud bychom naopak z té pokojové teploty ten čistý polovodič ochladili někam k absolutní nule, minus 273 a nějaké drobné desetiny a setiny stupně Celsia, tak naopak se jeho měrný odpor posune prakticky do nekonečna. To vyplývá z toho, jaké chemické prvky jsou polovodiče, z jaké chemické skupiny a jak je to s jejich elektronovým obalem. Já se teď přepnu na tabulku. Tak, nyní máme před sebou periodickou soustavu prvků, tabulku periodické soustavy a vidíme tadyhle, že jsou prvky čtvrté skupiny. Prvky čtvrté skupiny typicky Křemík, germánium a tadyhle ještě v tomhle sloupci vidíme, selen se také občas používá na některé věci v polovodičové technice. Já tady se podívám na další obrazovku, kterou mám tady něco vyžluceného. Všimněte si, tady mám vyžlucené prvky třetí skupiny. Mimo jiné tam patří i hliník, ale častěji se používá gálium a indium. A když se podíváme ještě dál, tak tady máme další barvu označeny prvky páté skupiny. Fosfor, arzen, antimon. O všech těchto prvcích se budeme za chvíli bavit. Vrátíme se k prvkům čtvrté skupiny, tedy křemík, germánium. Prvek, jako je křemík nebo germánium, má mezi atomy takzvané kovalentní vazby. Připoňme si nějaké poznatky základní chemie, že vazby mezi prvky a vazby v molekulách mohou být tzv. kovové vazby, to jsou, toto platí pro kovy, a tam je mnoho volných elektronů, proto jsou kovy vodivé. Pak mohou být, pak mohou být jontové vazby, ty se vyskytují zejména mezi prvky odlišných skupin v periodické tabulce. Třeba kuchyňská sůl NACL je prvek první a sedmé skupiny a platí tam jontová vazba. No a prvky někde uprostřed periodické tabulky mývají velmi často takzvaně kovalentní vazby. Co to znamená? No, že když budeme mít atom křemíku SI, tak ten atom křemíku má čtyři vazební elektrony. Pokud máme nějakou krystalickou strukturu, tak ten, tento atom křemíku je navázán na další čtyři atomy křemíku následujícím způsobem. A tady to samozřejmě bude pokračovat úplně stejně dál, to už malovat nebudu pro ty další atomy. Tak. A tady ty dva atomy jsou, těch dvou teda dva, elektrony těch sousedících atomů, tady vytvoří takzvanou kovalentní vazbu. To je to, co teď vyzelenuju. Z čehož vyplývá, že v té struktuře nejsou žádné volné elektrony. No a když v materiálu nejsou žádné volné elektrony, tak to znamená, že materiál je nevodivý. Toto ovšem platí pouze za absolutní nuly. Jakmile ten materiál trošku ohřejeme, tak některé ty vazby se v průběhu času rozpadají, jiné vznikají a pohybují se tam nějaké volné elektrony a takzvané volné díry, protože pokud někde se uvolní elektron, tak tam vlastně chybí elektron v tom místě, to znamená, že tam přebývá jakoby kladný náboj, kterému říkáme díra, díra po chybějícím elektronu. No a tyto volné nosiče, volné elektrony a díry, které jsou uvolněny vlivem teploty, ty v tom materiálu jsou, a způsobují, že ten materiál má onu vodivost někde na půl kovy a, a izolanty. Takže v, a při absolutní nule tam žádné nejsou a vůbec to nevede. Tohle by se týkalo materiálu typu křemík nebo germánium, pokud by byl absolutně čistý nebo hodně blízký absolutní čistotě, to znamená, že by tam nebyly žádné jiné atomy vlivem nečistot. Pokud by tam byly jiné a atomy vlivem nečisto, tak by to takhle krásně nefungovalo. Takže je potřeba ten křemík nejdříve velmi důkladně vyčistit. O tom se budeme bavit jindy, jak se to dělá. No, pokud ovšem tam nějaké příměsi uděláme uměle záměrně, tak tím můžeme docílit změny vlastností toho křemíku nebo germánia. Například, pokud já bych použil prvek Třetí skupiny, tak takzvaně trojmocný, například to může být gálium nebo indium. Takže třeba napíšu indium. Tak ten má jenom tři vazební elektrony. A on se naváže na tři křemíky v okolí, tady abych byl přesný, na tři atomy křemíku v okolí, kovalentními vazbami. takto. Čili tady vzniknou kovalentní vazby, tyto elektrony nejsou volné. Ale tady dle máme další křemík. který ovšem tam má, tady vlastně chybí jeden elektron vazební. A když tam chybí elektron, tak je tam díra po elektronu, a tváří se to jako kladný náboj. V tu chvíli, pokud tenhle ten atom India, tam je, řekněme, každý milion tý atom v tom křemíku, tak už tam jsou nějaké volné nosiče náboje, volné díry a ten materiál už trochu vede. Vede podstatně lépe než v tom čistém stavu, ale vede o něco hůř než třeba běžné kovy vodiče. Já mohu udělat ještě jiný typ příměsy. Já tam mohu dát například arzen nebo fosfor. A arzen je z páté skupiny, tedy je pětimocný. Má pět volných elektronů. Čtyři z nich se navážou na atomy křemíku v okolí. tak to nějak. Ale pak je tady pátý elektron a ten pátý elektron je volný elektron. No a co znamená volný elektron? No, udělám modře s mínusem jako elektron. Tak, máme tady volný elektron a tudíž ten materiál je vodivý. A řekněme, že každý mnoha set tisící až několika miliontý atom v té struktuře není atomem křemíku, ale je atomem arzenu nebo fosforu. A potom tedy ten materiál obsahuje volné elektrony a je vodivý. Ještě něco málo k terminologii. Já si na to vezmu tahák. Téhle z té vodivosti s tou příměsí arzenu, s příměsí pětimocného prvku, se říká polovodič typu N, typu N jako negativní, protože negativní neboli záporný náboj. Ten záporný náboj se nazývá donor neboli dárce. Ten letcem polovodič se nazývá typu P. typu P jako pozitivní neboli kladný, protože jako volné nosiče náboje obsahuje kladné náboje, takzvané díry. No a to se můžeme setkat s názvem akceptor. Takže máme tři typy polovodičů z hlediska chemické struktury. Zopakuji. Polovodič čistý s kovalentními vazbami, který je při pokojové teplotě na půl cesty vodivosti mezi kovy a izolanty při absolutní nule nevodivý. Polovodič typu P, kde převažují pozitivní neboli kladné náboje vlivem záměrného znečištění prvky třetí skupiny, například Indiem. No a pak máme polovodič typu N kde naopak to záměrné znečištění je představováno prvky páté skupiny, například arzenem, a naopak tam přebývají volné elektrony. Tak. Jak se takové polovodiče vyrábí, to asi nechám na úplně jinou pohádku, protože část z vás, obor elektrotechnika, měla předmět elektrotechnologie. A o tamtu tohle všecko víte a to, jak se ty materiály fyzicky vyrábí, ty technologické postupy byste měli zhruba znát také. Vy, co jste v oboru informatika, tak byste předmět technologie neměli. Ale na ten způsob, jak se vyrábí polovodiče, je tolik materiálů, že když vás rozumně nasměruji na vhodné webové stránky, tak vám to zadám jako referát a nebudu s tím marnit čas předmětu elektronika, kde potřebujeme vědět, jak se ty jednotlivé polovodičové materiály chovají, když z nich budeme tvořit polovodičové součástky. Ještě si k tomu řekneme několik málo věc na ten úvod. Takže polovodič je prvek čtvrté skupiny, Typicky germánium nebo křemík nebo závorce selen. A křemík dvakrát potrhnu, protože je to nejčastější materiál používaný na polovodiče. Pak ale tam může být takový trik, že kromě toho příměsování tím galiem, tím arzenem a podobně, my můžeme udělat molekuly jedna jedné, galium arzenit. Takže je to prvek třetí plus páté skupiny. A to jsou sloučeniny, tedy sloučenina prvků. Sloučenina prvků třetí a páté skupiny. Například galium arzenit, galium fosfor a celá řada dalších. A jak je to tady s těmi vazbami? No tak galium má v průměru Tři vazební elektrony Arzenich má v průměru pět, teda Arzenich má pět, tedy v průměru na tu sloučeninu dohromady mají osm vazebních elektronů a průměrný počet vazebních elektronů na jeden atom je pět plus tři děleno dvěma. Takže, čtyř. Takže máme opět, jakoby se to celé chová jako čtyřmocný prvek. A tyhle ty materiály se používají například pro tvorbu svítivých diod nebo pro tvorbu vysokofrekvenčních součástek pro velmi vysoké frekvence, tedy pro jednotky a desítky gigahertz, což dneska je docela časté v éře Wi-Fi a družicových přenosů. Pak jsou to ještě sloučeniny prvků, druhé a šesté skupiny, protože 2 a 6 je 8 děleno dvěma jsou opět 4, čili opět jsou v průměru čtyři vazební elektrony na jeden atom té sloučeniny. A to je například sulfit kadmia CDS. Tenhle ten materiál se používá například na fotorezistory neboli odpory závislé na intenzitě osvětlení. Tak, obdobně bychom mohli dospět i k 1 plus 7, tedy prvku první a sedmé skupiny, jenomže tam už to nefunguje, protože pro první a sedmou skupinu už ta vazba není kovalentní, ale jontová a v případě jontové vazby ty polovodivé jevy nenastávají. Děkuji za pozornost.